V minulém videu jsem vám ukazoval, jak rozporcovat celou půlku a teď vám ukážu úplně do detailů, jak udělat nebo oddělit maso od kostí na šály, abyste měli v mrazáku čistý, čistý masíčko k jídlu. Začneme samozřejmě kolenem. Takže koleno, a zase je moje, takže si udělám trošičku větší, než kdybyste si ho kupovali v krámu normálně. Jeden řez přes kloubek. Jo, takhle si ho povolím. Dám si to trošku přes okraj. A koleno mám oddělený. Jo. Takhle pěkně to jde. Dám si ho na stranu. Tak, mi tady zbyla kejta bez kolena. Mám tam kůži, takže tu seříznu. A jdu pěkně, abych měl sádlo u kůže. Sádlo se potom vyškvaří. Tak. Otočím kejtu. Zase hodně sádla, takže si to sádlo seříznu. Když tam zůstane kus masa, vůbec to nevadí. Aspoň budou ty škvadečky křupavý pěkně. Tak, pomalejma řezama, dlouhejma, pokud možno, nedělat krátký řezy, aby jsme to maso neměli potrhaný. Zase dlouhej, dlouhej řez jeden. Já mám to pomalinkou, to ukazuju, aby to každý z toho pochopil. Tak, už je to. Jo, také zůstalo sádlo, kousek masíčka, to budou krásné škvadečky křupavý. Tak a teď se pustíme do samotného koště. Dáme si kejtu pánevní kostí k sobě. Tady je křížová kost, je to zbytek od páteře, takže tím začneme. Takže oddělíme, musíme najít ten správný kloubek. Což někdy bývá voříček, protože tak, docpat tam ten nůž, jakoby ho zalomit a nahoru. Chce to trošku síly. Tak, trošku povolený to je, tak si odřízneme tu křížovou kost takhle kolem dokola. Tak, a znovu. Naříznu. A oddělím. No, ukazuju to fakt pomalinku, aby každý dokázal. No, kostička s masíčkem, upéct, do polívky, cokoliv. Tak, máme oddělenou křížovou kost. Jdeme na kost pánevní. Tady je takový pánevní plátek, ten se řízneme. Jenom takový opravdu a musíme jít po té kosti. Musíme furt ten nůž cítit, že je na kosti. Opět všechno pomalinku, abyste to pěkně viděli. Pánevní plátek, do guláže, do klobás, kamkoliv. Teď máme obnaženou tu pánevní kost a tu musíme obět s nožem ze všech stran. Takže začneme u kloubku, který navazuje na kost stehenní. Takže zase furt jezdit tělo špičkou nože po kosti.
A jenom tou špičkou, jenom špičkou nože nezajíždět hluboko do masa, kde nemáme maso pořezané. No, a jenom špičičkou objedeme. Tak, točíme, uchopíme maso, aby jsme ho pěkně drželi a zase jenom špičičkou a jenom objíždíme. Furt ten nůž musí jet po kosti. Tak, tady se dostávám ke kloubku, jen si přeříznu, udělám to tak, že si tu kost chytím a zase špičkou nože přeříznu kloubek. Tak, také to mám předpřipravený a zase špičkou nože a jenom po té kosti. Objíždím tu kost, musím furt vést špičku nože po kosti. Pokud budu zajíždět hluboko, budu mít maso rozervaný. Tak, také to mám obnažený a já si dám prstík a teď zase jedu jenom čistě po té kosti. Jo? A zase jenom špičkou nože. Tak, můžeme se pokusit i kousek sloupnout. No, kousek se nám povedl, super. A teď už jenom odřízneme. Tak. Otočíme. Tomuhle se říká vrchní šál a je to takový bochánek. Tady je krásně vidět, jak vede ten sval. Takže zase nasadím nůž u kloubku té stehenní kosti a jedu potom po té bláně tadyhle. Takže nasadím a furt musím mít ten nůž na té kosti. Jo, já vím, že tam dovnitř vidět není, ale musí to člověk cítit. Tak, objedu si tadyhle zase kloubek spojený s kolenem, pomalinku pěkně a jenom špičkou nože. Tak. Takhle mám vlastně otevřenou tu kejtu. Vidíte, že jsme jeli krásně po té bláně, což je super. Další blána, která odděluje ten vrchní šál, je tadyhle, takže si ji najdeme. A jenom špičkou nože můžeme si pomoct i takhle rukou, že to nahmatáme. Jo, a pěkně ten sval oddělit. No, takhle to bude mít krásně obnažený. Nádhera. Půjdeme k vyndávání samotné té stehenní kosti. Takže zase špičkou jenom a furt musím cítit, že ta špička jde po té kosti. Pomalinku to ukazuju, žádný násilí, v klidu, furt jenom jedu po té kosti. A jde bude češka, takže tu necháme zatím u masa. Takhle jsme to krásně obnažili, ještě si můžeme šáhnout tady ze spoda, ale furt jenom po kosti. Říkám to několikrát, ale je to fakt důležitý. Tak, teď už je skoro uvolněná, takže si tady z té strany podříznu. Teď se můžu pokusit o vylouknutí. Povedlo se částečně, nevadí. A už jenom zase. Po kosti, furt jenom po kosti, abych měl maso v celku. Tak. Tím jako svenku. Ještě odřízneme tu češku. Máme vlastně kejtu vykoštěnou. Teď už se jenom
nařežet. Takhle jednotlivý šály, takže ten vrchní dořízneme podle té blány, jak už jsme dělali. Jeden kus masa. Zase hledám ty blány, po těch blanách jedu. Otočím. A je další blána. Zase jenom po ní. No, to taky pěkně oddělil. Samozřejmě člověk, když už to zná, tak ví, kde ty blány jsou, ale nechá ty blány najít i laik, jo, protože stačí se pozorně koukat a nechvátat na to. Tak. A další bude tady. No. Tak. Takhle máme rozdělenou kejtu na jednotlivý šály. Co s nima? Je to takový ještě otrhaný, takový nepěkný. Takže vezmeme nůž. Dáme z toho pěkný masíčko. Ořežeme tuk. Zase se snažíme, aby jsme neřezali do masa, ale spíš žili po těch blanách jenom. No. A jde zbytky po těch kostech. Otočíme. Pokud nechceme, my tam mít sádlo, tak to seřízneme. Zase dlouhý tahy. Zase všechno nechá zpracovat. Na mletý maso třeba, na cokoliv. Tak. Ještě můžeme kousek sádla sundat. Tak. No, všechno to dělám pomalinku, abyste to dobře pochopili. Není problém si video pustit znova a třeba i zpomalit. Já si myslím, že to je dostačující. Krásný jeden šál. Máme další. Zase tady se mi to nelíbí, je to potrhaný od toho kloubu. Takže uříznu. Udělám z toho pěkný kousek masa. No, už vypadá líp tohleto. Už se mi to líbí. Zase krásný kousek masa. Točím. Aby to maso mělo nějakou, jak se říká, fazonu, aby to mělo nějaký tvar, aby to nebylo potrhaný. Tak, pro mě dobře. No, tady je ten kousek, týkají tu špičky a můžeme upéct guláš, cokoliv. Takže takhle bych to asi viděl. Pokud je to pro vás ještě furt velký kus masa, můžeme samozřejmě rozkrojit. Pak se budou takové krásné řízečky. No, to samé u toho vrchního šálu.
Vezmu ho takhle na půl. Jo, to budou řízky, biftečky, cokoliv. Takže asi tak. No.